Máte jedno, my to máme zjistit. A jo, Mejtka, Štětka do záchoda. To je ta, a já že nejde Háňa a styl. Štětka do záchoda, jo. Ono to má přiletět. Jo. Jo. Kámo, 7 minut. Fakt, že jo? 7 minut. Já vyšlu Háňu pro 5 minut. Honinu, tady budeš sedět a koukat stále tam. Jo, tak já se v tom sedu. Já si dokud. Hej, někdo tady musí držet místa. Hej, ale tohle je můžu zabít. Jo, tak no, Ne. Thank you.
Ta letí sedmýho. Někdo byla ta barbí, ne? Tak tam někdo sám si za náma.